doleva, myslím, že to je jiné. Thank you.
tady už jsou kluci, tady je školu a už to bude stejně ještě se sem ve vrátce potom. Pojedeme tam, tam měli 8 sklepů, říkali, takže. Tak se jí otočíme. Můžu se sednout tam jeden s tebou? Nebo... Jo, pohoď. Tak jdeme na klín. Nebo za váma? Je místo. Čau. Krásný. Pavle, dej se otočit. Ruku se deset ze pejstou, potvrduji si je samý stocijem. Tady to hoďte ploučku tady z druhé.